dodávky ruského plynu přes Ukrajinu dorazily do České republiky před hodinou a půl. Drogovou mafii na Kujícku tvrdě zatáhla středočeská policie, pozatýkala 4 jejich členy. Sledujete hlavní zpravodajskou relaci televize Nova, dnes s Michailou Ochockou a Rayem Korantengem. Dobrý večer, dnešek přinesl hodně zajímavých věcí, pojďte se na ně podívat. Hezký večer, vítáme vás. Už 84 minut mají Spojené státy americké nového prezidenta. Stát se jim 47letý právník Barack Obama, který po 8 letech vystřídal George